Prostějovem hýbe skandál. Velká část zaměstnanců tamního magistrátu tvrdí, že léta pobírala nižší plat, než na jaký má ze zákona nárok. Právník stavebního úřadu kvůli tomu dokonce podal na svého zaměstnavatele trestní oznámení. Jako první si vymohl přeřazení do vyšší platové třídy a zpětné proplacení alespoň části peněz. Radoslav Strouhal pracuje pro prostějovský magistrát dlouhá léta. Jak říká, po několika bezvýsledných urgencích se rozhodl k radikálnějším krokům, jako je trestní oznámení. Se to tady trošičku rozbouřilo. Mě uznali můj plat s tím, teda, že mě doplatili 3 roky zpětně, teda část toho nároku. Hned poté se začaly hlasitěji ozývat odbory. I těm nakonec magistrát vyhověl a další lidé dostali přidáno. Zaměstnanci stavebního úřadu tvrdí, že neprávem nižší platy dostávali od roku 2010. Kompenzace jim ale byly vyplaceny jen 3 roky zpětně. Zbytek už je totiž promlčený. Neuspěli navíc všichni. Na svoji snahu o nápravu věci doplatila i vedoucí zdejších odborů. Část zaměstnanců zařadil do nižší platové třídy, protože jim změnil pracovní náplň. A mezi těmi zaměstnanci jsem byla já, jako předsedkyně odborového svazu, i když si myslím, že splňují kvalifikační předpoklady pro tuto práci, což považuji teda za křivdu. Podle tajemníka magistrátu šlo o běžnou úpravu agendy. Co se týče zařazení do správné platové třídy, tady prý za vše může nejasný výklad příslušného nařízení vlády. Jedná se o jedno slovíčko, které se po celé republice různě vykládá a já z důvodu jakési právní jistoty jsem vyhodnotil celou tu situaci a usoudil jsem, že zaměstnanci vykonávali činnosti, které měly být zařazeny do vyšší platové třídy. Podle šéfa úřadu si prý dřív nikdo nestěžoval, to ale podle dotčených pracovníků není pravda. Tak situace tady s platama je poměrně známa už několik roků, kdy se zaměstnanci snažili prostřednictvím vedoucích svých odborů domoci svých plat. Pro zaměstnance, kteří jsou těsně před důchodovým věkem, má současný stav ještě jeden velmi nepříznivý důsledek. Mají snížený důchod tím pádem, protože ty peníze zpátky vyplacený už nedostanou. Pro takového zaměstnavatele už nechci a nemohu pracovat. O odchodu do penze uvažuje také šéfka odborů. Podle našich informací už žádají vyšší platy, na které mají ze zákona právo i někteří zaměstnanci dalších magistrátních úřadů. Tomáš Petržela, Prima FTV.